Ahoj holky, dneska krásná rychlovka pro vás všechny, co máte málo času, hlavně třeba takhle v létě, musíme se věnovat letním povinnostem, radovánkám, ale jogu nechceme vynechat. Chci si zacvičit na břišní svaly, chci si zacvičit na pánevní dno, takže dneska taková zkrácená verze, kdy budeme pánevní oblast posilovat, oživovat vaječníky a takovou tu hezkou ženskou sféru v oblasti svadištána čakry, ale taky bříško, břišní svalství, šikmé břišní svaly a posílíme trošku střed našeho těla. To všechno za 30 minut času, tak pojďte si to užít se mnou. Posadíme se na podložku, nejprve se trošku vyklidníme, jako při jakýkoliv jiné józe. Zavřeme oči, zaměříme pozornost do našeho těla a vnímáme nádech a výdech. Jen tak, bez kontroly, bez ničeho navíc. Pro zpomalení naší mysli si můžeme s nádechem říkat nádech, s výdechem výdech. Potom otevřeme naše oči, anebo je necháme zavřené, tak jak se ti líbí. Pomocí levé ruky uchopíme levé chodidlo, dáme patu před našeho těla. Pomocí pravé ruky pravé chodidlo, patu na patu, nebo patu před patu, nebo klasický skřížený set. Jak je nám pohodlný, vyrovnáme se v páteři vzhůru, dlaně odložíme na podložku před náma, váha na ty dlaně, pohled vzhůru, nádech. Sedací kosti zpátky dolů, pánev, v neutrální pozici s nádechem ruce nad hlavu. Protáhneme se dlaněma, oddělíme od ruky od sebe. Dlaň od dlaň a s výdechem suneme ruce 10 cm na temeno hlavy a lokty široce do stran. Další nádech, ruce nad hlavou. S výdechem, ruce širokým obloukem, návrat k tělu. Dáme je na podložku za záda, dlaně se tam položí, otevře se naše srdce. A nadechneme se do toho otevřeného srdce. A vydechneme. Potom se položíme na podložku, na záda, pomalu přes bok. Natáhneme nohy a ještě chviličku ztišení a zavnímání našeho těla. Začínáme pomaloučku, polehoučku. Sklidňujeme naši mysl. S nádechem skrze chodidla vstupuje bílé světlo do našeho těla. Přes stehna, břicho, hrudník až do hlavy. S výdechem uvolnění se rozprostírá naším tělem i kolem něj. A potom pozornost na pravou nohu, nádech a s výdechem pokročíme pravou nohu v koleni. Táhneme nohu do strany a potom ke středu těla skřídlem oblast vaječníku. S nádechem zvedáme hlavu a zadržujeme dech. Brada u hrudníku, čelo a koleno v přiblížení. Výdech, pokládáme hlavu a nohu na 90 stupňů se zemí. Ruce podél těla, tady nádech. S výdechem pokládáme pravou nohu k levé, pomalý pohyb, cítíme šikmé břišní svaly. Nádech, s výdechem pokročujeme levou nohu v koleni, uchopíme koleno dlaněma, táhneme do levé strany, přitáhneme
přitáhneme ke středu těla, skřípneme oblast vaječníku, nadechujeme se, zadržíme dech po nádechu, hlava bude nahoře. Ještě větší tlak na oblast vaječníku, jak zadržujeme ten dech, ale jenom v rámci příjemnosti a chvíličku a potom vydechujeme, vracíme hlavu na podložku a noha na 90 stupňů se zemí. Ruce podél těla nahoře nádech. A s výdechem vracíme levou nohu pravé pomalým pohybem a pozornost tam, kde pracují břišní svaly. Bez spěchu, ať je to dlouhý pohyb v rámci dlouhého výdechu. Ještě znova pravá noha nádech, s výdechem ji pokrčíš, uchopíš dlaněma, táhneš do pravé strany, přitáhneš stehno k tělu, s nádechem jdeš nahoru, čelo a brada. Čelo s kolenem, brada s hrudníkem, zadržuješ dech po nádechu a potom vydechuješ, uvolňuješ hlavu dolů a současně dáváš levou ruku na pravé chodidlo, to dáš na stehno nebo do třísla levé nohy a vyvěšuješ pravé koleno dolů. Krásně si protáhneš pravé stehno. Levou rukou držíš to pravé chodidlo, pravou můžeš mít odloženou klidně na pravém stehně nebo podél těla. Jak je ti příjemné, jenom dýcháš v leže, cítíš to protažení v pravé noze. Zase jenom vnímáš, co se odehrává ve tvém těle, tím odstraňuješ nechtěné myšlenky, které ti vstupují do hlavy. Nadechuješ a s výdechem přitahuješ dlaněma koleno k tělu. S nádechem zvedáš hlavu nahoru, tam za chviličku zadržíš dech, čelo a koleno, brada, hrudník přiblížený, ramena dolů od ouše. Vydechuješ, uvolňuješ hlavu a dáváš pravou nohu nahoru. Ruce podél těla, tady ne. A s výdechem pravá noha k levé. Cítíš břišní svalstvo, jak pracuje. Levá noha v pozornosti, nádech, s výdechem pokrčujeme levé koleno, uchopíme dlaněma. Táhneme do levé strany, přitahujeme ke středu těla. S nádechem hlava nahoru, čelo a koleno. Zadržíme dech. A potom pravou rukou levé chodidlo uchopíš, dáš ho na pravé stehno nebo do třísla. Pokládáš s výdechem, s uvolněním hlavu a uvolňuješ. I to levé koleno dolů. Gravitací tě bude táhnout, kam až chce. Pravá ruka přidržuje to levé chodidlo. Levá ruka je podél těla, nebo odložená na stejně, jak ti to příjemný pohled. Pozornost k místu, které se protahuje. Nádech a s výdechem přitáhneš koleno k tělu. S nádechem hlava nahoru, čelo, koleno, brada, hrudník, zadržuješ dech. Krásný tlak v oblasti podbříšku, tam se masírují orgány. Vydechuješ, uvolňuješ hlavu, všechno se uvolní, noha jde nahoru, ruce podél těla, ne? S výdechem, levá noha pravé, pomalu se všechno propojí. Výdech je dvakrát delší než nádech a pohyb je dlouhý. A nyní pozornost na obě kolena, nadechneme se. S výdechem obě kolena naráz pokrčíme, přitáhneme dlaněma k tělu, půjdeme s nádechem nahoru s hlavou a zadržíme dech po nádech. Ramínka dolů od uší, brada u hrudníku, chviličku podržíme pozici a potom vydechujeme. Všechno jenom v mezích příjemnosti a nohy půjdou nahoru na 90 stupňů, ruce kolmo. Dotknou se dlaně podlahy, nadechneme a s výdechem znova pokrčíme kolena a znova uchopíme dlaněma, znova přitáhneme, ale tentokrát změna dýchání, nádech leže. S výdechem zvedáme hlavu, brada a hrudník, čelo a kolena, ramena uvolněná, dýcháme úplně přirozeně, bez jakékoliv zábřeží. A jsme v pozici zlatého vejce. A
Ve zlatém vejci dýcháme zlaté světlo, které proudí všude kolem nás a prostupuje naše tělo. Prostupuje naše energetické pole. Cítíme tu sílu, klid a víru v sebe. Cítím sílu, klid a víru v sebe. Nádech. S výdechem pokládáme hlavu na podložku, obě nohy nahoru na 90 stupňů, chopíme se z vnitřní strany kolen a necháme nohy pustit do večka. Kam až můžou, tam je pustíme svojí vlastní hlavou. Zaflexujeme špičky s nádechem, špičky hlavy a s výdechem od hlavy ještě dvakrát. Potom dáme nožky k sobě. Uchopíme se z vnější strany kola, nadechneme a s výdechem pojďme do véčka. Vyhoupneme se, držíme se pod koleny a díváme se na špičky našich palců, nebo máme nohy nad úrovní pohledu. Nechceme mít pod úrovní, nad úrovní nebo přesně v úrovní pohledu. My se držíme nebo se úplně pustíme. Můžeme se pustit, můžeme si zakmitat dlaněma a klidně napočítat až do 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potom se uchopíme za kolena, přitáhneme kolena k tělu, bradu dáme k hrudníku, máme hrud na zádech, nadechneme a s výdechem položíme tělo zpátky na podložku, držíme se za kolena, nádech a s výdechem pohled do pravé strany, kolena padají do levé, nádech na střed, hlava i kolena, výdech kolena doprava, hlava doleva a ještě 3krát na každou stranu. Nádechem kolínka k sobě a pustíme je dolů, nádech k sobě, pustíme dolů. A do třetice promasírovaná naše bedra. Odložíme nožky na šířku podložky. Rozpažíme ruce do stran, dlaně směřují dolů, nadechneme vleče. A s výdechem pohled do pravé strany, kolena padají do levé strany. Pravé koleno, levá pata se přiblížila k sobě. Cítíme břišní svaly, jak se protahují. A dýcháme přirozeně. Potom s nádechem na střed a s výdechem kolena doprava, pohled doleva. Pravá pata, levé koleno v blízkosti. Lopatky vždycky ponecháváme v leže a jenom dýcháme. Cítíme bříško, jak pracuje.
Návrat, nožky nahoru z koleny, chodidla zůstávají tam, kde jsou, ruce dáme za hlavu, propleteme prsty, pravou nohu vyzdvihneme a lítko odložíme na levé koleno nahoře, nadechneme se v leže, vydechneme a připravíme se, ještě jeden nádech. A s výdechem levý loket k pravému kolenu a položíme, uděláme 10krát. S výdechem do pozice, s nádechem uvolnění. Stačí malinké vyzdvihnutí a pozornost posíláme k šikmému břišnímu svalstvu. Cítíme, kde to pracuje. Nic jiného nepotřebujeme, lehkej pohyb. Po 10 vyměníme, položíme hlavu, ruce necháme za hlavou, pravá noha na podložku, chodidlo, a levá se vyzdvihuje a kotník opřeme o to koleno. Nadechneme, vydechneme, chytneme krásně dech, aby nám bylo příjemně, nádech leže. S výdechem pravý loket k levému koleni. 10krát. Odložíme hlavu, odložíme levé chodidlo, zpátky na podložku, uvolníme ruce podél těla, opřeme koleno o koleno, chodidla jsou tak na šířku podložky, nebo odpočineme. Potom dáme zase kolena od sebe, chodidla na šířku našich boků, ruce za hlavou, protáhneme se krásně. Protažení v oblasti příška. Potom dáme ruce kolmo nad náš obličej, zágneme palec o palec, nadechneme. A s výdechem suneme ruce nad břicho, nad stehna, pomaličku vyzdvihujeme hlavu. Cítíme, jako kdyby nás někdo tahal za dlaně mezi stehna až dozadu. Zdvihá se horní část těla, ramena, posiluje se bříško a chviličku vydržíme, jak je nám pohodlný, potom se nadechneme. S výdechem pokládáme, pomalu obratel po obratě, zpátky na podložku. Nádech a výdech uděláme ještě 2krát, nadechneme. A s výdechem nás někdo táhne dopředu za ruce, vyzdvihuje se hlava, potom obratel po obratě. Až kam je nám to pohodlný, chviličku držíme, pozornost směrujeme k místu, které je protahováno. Nádech s výdechem pokládáme páteř, jako poslední se položí. Uvolníme se, nadechneme, vydechneme. A nakonec s dalším výdechem půjdeme vzhůru. Příliš krásně posilován. Nádech s výdechem pokládáme. Ruce podél těla, vyzdvihneme nohy tak, aby lítka byly vodorovně se zemí a budeme jenom klepat platama k zemi. Nejprve pravou, pomalý pohyb cítíme, jak se to bříško protahuje s výdechem levou. Nádech nahoru kolmo a pravá s výdechem na střídačku. V 12 opakováních na každou stranu odpočneme.
dvě chodidla na podložku, na 4 podložky kolena k sobě. A vydechneme. Potom dáme nožky zase k sobě. Vyzdvihneme, aby se kolena dotýkají se i naše chodidla, jsou kolmo k zemi, ruce podél těla, dlaně dolů a propneme nohy úplně krásně kolmo. Jsme připraveni na svíčku, nadechneme s výdechem, nožky za hlavu, zvedá se prdelka, chytneme se za ní a máme reparitu karany, kolmou svíčku. Cítíme tlak na oblast krku a jenom dýcháme. Potom krásná svíčka, kolmo k zemi, nohy. A vnímáme bílé světlo, které vstupuje skrze naše chodidla do našeho těla, které je jim vyživování. Nadechneme s výdechem, pokračujeme pravou nohu v koleni, odkládáme čelo s kolenem do propojení. Můžeme levou nožku odložit na to chodidlo, koleno a chodidlo se budou dotýkat. A jenom dýcháme. A bílé zářivé světlo skrze levé chodidlo prostupuje naším tělem. Nádech s výdechem, návrat pravé nohy k levé. Nádech a s výdechem pokračujeme levé koleno, dáváme ho na čelo. Můžeme pravé koleno odložit do levého chodidla. A jenom dýcháme. Bílé zářivé světlo vstupuje skrze pravé chodidlo do našeho těla. Všechno to prožijeme, procítíme. Nádech a s výdechem svíčka, obě nohy nahoru. Každý pohyb s výdechem bude tělo uvolněné. Nádech a s výdechem obě kolena pokrčíme. Dáme na čelo. Udržíme si svou pozici našeho těla. Bílé zářivé světlo skrze obě chodidla do našeho těla. Nádech a s výdechem nožky zpátky nahoru. Krásná svíčka, královná asana. Na každou z čaker má vliv. Na velké množství žlázy s vnitřní sekrecí má. Ale nad tím nepřemýšlíme, jenom si užíváme klidu v pozici. Nádech a s výdechem dáváme nohy za hlavu, tak aby se prsty dotkly země za hlavou. A když se nedotknou, vůbec to nevadí. Ruce máme na bocích, ještě chviličku setrváme v pozici. A potom odložíme dlaně dolů do podložky. Zafixujeme se, nadechneme. S výdechem pomaličku vracíme obratel po obratli do podložky. Zadeček bude pomaličku jako poslední. Hlava celou dobu v podložce. Uchopíme se za kolena, když už ležíme. Přitáhneme k tělu, nadechneme. S výdechem pohled doprava, kolena doleva. Nádech na střed, výdech, kolena doprava, pohled doleva. 3krát na každou stranu. Kolena k sobě a pustíme je od sebe 3krát promasírovaná bederka. Odložíme nohy na podložku, uchopíme se
za naše paty. Chvíličku vydechneme. Kolena doprava, doleva, takové protažení lehké. Potom se zakotvíme v pozici. Máme dlaně dolů do podložky v blízkosti pat, nebo se za paty držíme. Nadechneme a s výdechem odlepíme od spodu páteř nahoru do mostu. Podržíme pozici. Zadeček co nejvíc nahoře, jenom držíme. Nádech, s výdechem obratel po obratli, zpátky dolů. Tásíčkovitý tvar je kopírován, nádech leže, s výdechem vzhůru. Nahoře chviličku zůstaneme, přidáme koleno k sobě od sebe. Neustále cpeme ten zadeček nahoru, takže jsou posilovány jíště, neulevujeme si. Zastavíme pohyb, nadechneme. S výdechem obratel po obratli, vrátíme na podložku. Nádech leže s výdechem do třetice nahoru. Nádech s výdechem, obratel po obratli, návrat. Natáhneme nohy do mrtvoly, ruce podél těla, dýcháme. Bílé zářivé světlo skrze chodidla vstupuje do tvého těla až nahoru do hlavy. Výdech znamená uvolnění a příjemnost. Celým tělem kolem mě. Potom pokrčíme pravou nohu v koleni, uchopíme se za ní. Vyhoupneme se kybadýlkem. Dáme pravou patu pod zadek, levou patu pod zadek, dostáváme se na všechny 4. Srovnáme se v pozici, máme dlaně pod rameny, kolena pod kyčlema. S nádechem se propadneme v zádech, pohled nahoru a výdech, hrb a pohled na bříško. Ještě 3krát. Neutrální pozice, s nádechem pravá ruka nahoru, pohled za ní. Výdech, protáhneme ji mezi levou rukou, levým kolenem, až tak, abychom si lehli na pravou paži celou váhou. Ležíme na pravé tváři, zadeček je vzhůru a dýcháme. Odpočneme si v uvolnění. S nádechem návrat na všechny 4. Nádech, levá ruka nahoru, pohled za ní, výdech, cpeme ji mezi pravou rukou, pravým kolenem, až se odložíme na levou paži a levou tvář a dýcháme, uvolňujeme se. Nádech s výdechem, návrat na všechny 4. Připravíme se na vyhoupnutí do střechy. Zadeček vzhůru. A chvíličku zůstaneme v pozici. Návrat na všechny 4. A poslední posilování, které si dáme, je v plenku, kdy máme dlaně v podložce, ale kolínka půjdou nahoru, budeme na prstech nohou opření a budeme udržovat
rovná záda. Zadeček necháváme klesnout příliš dolů, ani ho nemáme nahoru ve střížce, chceme udržet rovnost naší páteře. Pohled směřuje spíše dolů, aby byla protažena krční páteř se zbytkem páteře, jenom chviličku drží. Posilujeme střed našeho těla. A až si budeme chtít odpočinout z plenku, tak si odpočneme ve střeše. Zádeček vzhůru, pohled na bříško, oblast krku se zamaskíruje. A navrátíme se do plenku. Podržíme ho. Ještě znovu střecha. Naposledy plenk. A přidáme si posilování v plenku. Půjdeme na pravé předloktí, na levé předloktí. A znova nahoru. Uděláme to 6krát. Zastavíme, odložíme kolena, dáme šířej od těla, chodidla přes sebe, přenášíme váhu zadečkem na paty, odložíme čelo na podložku, ruce necháme vepředu v protažení a dýcháme v uvolňující pozici. Potom se po obrate posadíme zpátky na podložku. Sedneme si naposledy do sedu s rovnou páteří, jakýkoliv, ať je to siddhasana, sukhasana, vajrasana, skřížené nohy, nebo sedíme na patách, nebo nožky natažené před sebou, nezáleží na to. Ramena uvolníme dolů od uší. Chviličku zaměříme pozornost do našeho nitra. Cítíme bílé zářivé světlo, které prostupuje k témeni naší hlavy a rozáří celou hlavu. Klesání níž ke krku, rozáří krční čakru. Klesání níž a srdce září. A rozlívá se naším břichem. A rozlívá se naší pánví. A oblastí kolem zad, nádlerminových žláz. Cítím harmonii všech tělesných funkcí, radost z existence a cítím se naprosto zdravá. Cítím harmonii všech tělesných funkcí, radost z existence a cítím se naprosto zdravá. Nádech, ruce na hlavu, protažení. Dlaň od dlaň, výdech, ruce 10 cm na temeno hlavy, lokty široce do strán. Ještě jeden nádech. Protažení s rukama nad hlavou. S výdechem suneme ruce pomalým pohybem před střed našeho těla a tam se zastaví. Sklopíme zrak dolů. Namaste.